Takže čau lidi, do nového videa a já jsem na Skywars, dáme si Lucky Block Skywars, za chvilku budeme začínat, takže klikněte na like, na odběr a jdeme na to. Už začíná první hra, takže já si tady hezky vezmu všechny Lucky Blocky, máme Crazy Lucky Block, ježiši, ten nám tady spavnul vesničanej, paráda. Tady z těch červených Lucky Blocků padají zbraně, ale nám padly zrovna takovýhle zbraně lidi. Sharpness 1 prut a sharpness stick, no paráda. Z tohle padá brnění, co máme, OK, dobrý, regenerace 1 nám to dá, jsou tady nějaký další Lucky Blocky někde na téhle vánoční mapě. Oh no, oh no. Někdo použil tady ten výbuch. Oh, no, pecka, pecka. Takovýhle špatný věci, lidi. Nice, další čestka. Co bude tady v těm zelených blocích? Jídlo. Oh, ježiši, ježiši. Tady je všude voda na ostrově. Tam pak ještě jedna čestka. Tuhle mapu hrou poprvé, takže moc nevím, kde jsou tady věci. To padne tady stále crazy lucky. Oh. Yes, yes. Knockback 10 slime, ten se bude hodit. Já tady ještě rozbiju poslední dva lucky bloky. Oh můj bože. Oh můj bože, zombíci. Tohle nám dá instant heal, ale já teď využiju té vody. Jo, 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 využiju té vody a dostanu se sem. Máme ten stick lidi, což je hodně velká výhoda. A ne stick spíš. Yes, oni se doplnili čestky. Já půjdu tady potom týpkovi a zhodím ho ze světa. Dívejte, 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 kde je, kde je, kde je, kde je. Tady je, tady je. Oh, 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 ne, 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 ne. Tyjo, jo. Yes, yes, wow. Co tohle bylo? Jak jsem tohle vůbec přežil? Ještě se už doplnili ty. Oh, oh no, oh no. Oh. Co dělá? Co dělá? On po mně střílí, ať už po mně nestřílí. Ale nejde sem, on sem nejde, nejde sem, paráda, nejde sem. Oh, ne, on mě uvěznil někdo. On si se mnou někdy vyměnil pozici, aha. On mě zachránil život, díkámo. OK, máme jedno tady to šílený vejce, který nám udělá most. Uvidíme, jestli ten most použije, já doufám, že ho použije. Oh, co dělá, co dělá, co dělá? Lidi, o co se snaží? On po mně začne střílet, za chvilku vidíte. Wow, ne, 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 lidi, on je hned nade mnou. Ohohoho. Ne, tak já za ním nejdu, já za ním určitě nejdu, musí skočit on za mnou. A skočí on za mnou. Oh. Oh ne, ten pes, co dělá ten pes? Lidi, já udělám jednu takovou trošku šílenou věc a uteču prostě odsaď pryč z toho ostrova, protože on je za mnou. On je tady nahoře celou dobu ten cvok. Teď se dívejte, teď se dívejte. To nefunguje ten knockback, nefunguje. Já musím teď rychle pryč, rychle utíkám pryč, rychle utíkám, myslíte, že jde furt za mnou? Oh ne, oh ne, oh ne. Wow. Oh, oh, čau kámo. Oh, co to bylo? Tady někdo další? Kolik ještě žije lidí? Už jenom mi dva, už jenom mi dva. A nám normální meč. Poslední týpek, tak pojď týpku. Šel pryč? Jo, šel pryč, já si musím získat nějaký normální věci lidi. Nějaký normální zbraně potřebuji, aspoň nějaký meč. Yes, sekerka, sekerka. Oh, tohle taky dost dobrý. Já jdu do něj lidi, já jdu do něj. Já se ho nebojím, ukážu mu, kde je tady pán. Kde seš, kde seš? On je tam na druhé straně ostrova. Končili jsme druhý. Nevadí. Tak a dáme si ještě jedny. Nebo možná dvoje. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Wow, on po mně hnedka. Oh, co děláš, kámo? Proč po mně hned střílíš? Já jsem tady dělal úvod na druhou hru a ty po mně hned to začátku střílíš, to mi nepřijde v pohodě. Oh, nice, máme hned meč. Sharpness 2? Wow, napadl hned meč Sharpness 2. Ale lidi, co to je za špatný lucky bloky? No ale teď už jsou trošku lepší, a tu minulou hru jsme měli snad nejhorší lucky bloky ever, jako. Tak špatný lucky bloky jsem nikdy nezažil. Já tady rozbiju prostě všechny ty lucky bloky a půjdu na mid. Ale já to nechci moc uspěchat, já radši do takový pomalej styl hry. Ne, on mě uvěznil. Ježiši. O, tady jsou bloky, ty se budou hodit. Jako proč mě uvěznil lidi? Chápete to? Já teda vůbec. Co jsem mu udělal, že mě uvězňuje? Ten melon launcher se bude hodit, ten si nechám. I ten TNT launchpad, to jsou dost dobrý věci. A já se teď pokusím dostat na mid. Tady tahle mapa je pěkně nebezpečná. Kde někdo je? Oh, oh, oh. Oh ne, oh ne. Wow, ty si dívejte. Čau kámo. Oh, kde je? Koukejte, koukejte. No on ne, on spadl, spadl. Tak to bylo dobrý, tohle bylo dobrý. Ještě zbývají tři lidi. Oh, koukejte, kolik je těch lucky bloků. Wow, to je pořádná nálož. Na mě nepojí nikdo dozad. Oh, beacon, OK. Oh, tohle chci to. Ne, ne, ježiši, oh ne, tohle jsem vůbec nechtěl, já jsem tě rozbít. Ne, odkaď. Ježiši, ne, já jsem na punch 2 luk, děláte si srandu? Tady tenhle hajzlík mě zhodil. No, dáme si ještě jednu. Teď si jdeme pro výhru, jdeme si pro výhru. Let's go, let's go, let's go, let's go. OK, hned dva weapon lucky bloky. Co z nich bude, co z nich bude, uvidíme. Oh, OK, nic moc dobrýho, nic moc. Yes, yes. Oh, to není enchant, to není enchant. Ale lepší než nic, no. Máme další lucky bloky, další weapon. OP ryba nám padla, pecka. Iron chestplate, co bude tady, co bude tady. Oh, ježiši, tady tohle. The protection 3, ale to je
No, nechám si ty feather falling. Jedu rychle na mid, vypadá to, že na midu. Ale ne, on má luk, on má luk. Tak tohle se mi nelíbí, kámo. Co dělá? Yes. No počkejte, kam dopadne. Ne, já jsem tam mysnul. Dívejte, yes, dal jsem mu hit. Dal jsem mu hit? On bude low, ne? On bude mega low, lidi, co myslíte? On mě trefí. Ne. Jdeme na to. Oh, yes, ne, zrovna takovýhle bug, tak dost to buglo. No tak pojď, kámo, pojď. Ne, po mě střílí dva lidi, tohle je nefér, tohle je ale pěkně nefér. Oh ne, jako dva se na mě spikli. To jim přijde normálně, to tady nepřijde vůbec normální. Jsem dost naštvaný, ale fakt hodně lidi. Tady tuhle hru vyhraju, přísahám, jdeme na to. Klikněte na like, rychle klikněte na like, jestli chcete, abych tu hru vyhrál. OK, dva lucky bloky, teď vezmu další. Co máme za zbraně? Meč, sharpness 2, dobré, ten se bude hodit. Ježiši, oh můj bože. Já jdu rozbítej ty lucky bloky, doufám, to budou nějaký dobré věci. Oh, teď tenhle opelu zase. Tak už máme docela dobrý věci. Dívejte, jdeme do něj. Pojďte. Puf. Ten dostane. Yes, jeden dole. Nice, druhý dole. Oh, my jedeme moc dobře, jedeme lidi, my jedeme bomby. Promiňte, jsem se nechal moc unést. Ta hra vypadá hodně dobře. Snad mě nikdo nesestřelí, já doufám, že mě nikdo nesestřelí. Teď si koukejte, já mu dám pár střel tím lukem. Vě. Ne. Yes, on je strašně low. Oh, oba jsou hrozně low. Wow, nemůžu nechat přežít. Kde jsou? Co tady dělají? Jak se tam perou na tom ostrově? A ty si koukejte, teď tam přijde boss. Bouchal. Ne, ježiši, já jsem ho mysnul. Oh, ale on už musí umřít. Oni umřeli oba, ne? On přežil. Ty si koukejte, tam vystrčí tu hlavu. Ježiši. Co to je za luk? Lidi, já jsem úplně takový noob s tím lukem. Yes. Kam se portnu ten zmetek? Ne, neříkejte mi, že on tohle ještě přežije. On tohle nepřežije, to za to vám ručím. Kdybych nebyl takovej noob, ty jo, jakože dávno dole. Oh, tady je strom. Ne, ježiši, ne, to byl poslední, o můj bože, kdybych nebyl takovej noob s tím lukem, jak jsem mohl být takovej noob, co jsem to jako zahrál lidi. Teď jsem hodně vytočený, ale fakt hodně, tuhle fakt vyhrajem, to vám slibuju, to byl úplně mega fail, co jsem to jako zahrál s tím lukem, víte, já jsem teď dlouho nehrál PvPčku, ale že bych zahrál takhle špatně, tak jdeme na další hru, tady jeden hned spadl. Chudák. Prosím luk. Ježiši, obilí. Jdu se podívat ještě do dolního patra mýho ostrůvku. Uvidíme, co tady máme. Další lucky bloky. Jdu to tady rychle naházet. A jdeme to rozbít, lidi. Jdeme vyhrát tuhle hru. Ježiši, mini zombík. Oh no. Ten mini zombík má diameč. On má diameč. No, kaboom. Ježiši, jo, dobrý. Vyhnul jsem se tomu zombíkovi a jdu rychle na střed vybrat věci, i když to možná sebe vybraný, no uvidíme. Čestka, beru. Máme OP čestku. Teda OP blok, OP lucky blok, co z ní máme. Máme double jump, to je dobrý, máme po celou hru double jump. Ježiši, tady tenhle slime. Ne, vůbec slime. Ježiška, mám jít. Ups, double jump, pecka, ještě máme ten double jump. Já nemám pořád žádnou bráň, já potřebuji nějakou normální zbraň. Ježiši, další snowbally. Tohle ten, co spavnuje silverfishe, OK. Ježiši, další slime. Ještě jsem ho zhodil hned dolů, lidi. Ty slime ve mně pěkné štvou. Co je tady to? Ježiši, diameč, beru. A nějaký dobrý brnění. Teď, když nám padne nějaký dobrý brnění, tak to máme v kapse tady tu hru. To vám přísahám. Máme tolik lucky bloků na brnění. Hod nějaký chestplate. A máme kalhoty. Koukneme se ještě tady, jestli nebude nějaký luk. Mohlo by se hodit nějaký luk. OK, sharpness 2. Nevadí. Já si jdu kouknout navrch. Tady je ten drak úplně šílí někde. On je pod tím ostrovem. Využiju náš double jump. Ježiši, teď tomu se vyhnu. Rychle běžím nahoru. Použiju znova double jump. Oh, tady je to úplně zničený. Úplně zničený. Co tady děláš, kámo? Použiju double jump. A jdeme do něj. Ne. Neutekl, dobrý. OK, tak tohle se mi už tolik nelíbí, ale tohle se mi už vůbec nelíbí. Já rychle utíkám. O ne, teď to buglo. Utíkej. Kolik žije ještě lidi? Ještě žijeme dva, já se potřebuji vyhýlovat lidi. Ježiši, ne. OK, já se mám spadl z ostrova. Ať už to přestane platit. Kde je? Ježiši. Lidi. No konečně. Yes, my jsme vyhráli, dokázali jsme to, já jsem slíbil, že vyhrajeme a taky jsme to zakončili výhrou. Takže jestli se vám video líbilo, tak mi dejte like, odběr, můžete to video sdílet mezi své kamarády a jestli byste chtěli víc miniher, tak tady chci vidět minimálně 80 lajků, OK?
Já věřím, že to zvládneme. Jste ty nejlepší fanoušci na světě. Moc bych vám chtěl poděkovat za 1000 dosažených odběratelů. A se budete už vydat, takže zatím čus!